786. Nikoli počet kapitol bez Sanjiho, ale počet název této kapitoly. Super. No, název kapitoly byl Guts. Guts, to nevadí. Číslo. Guts, Guts. A. No, cover story nám zmizel s Jinbeem, já jsem rád, protože stejně nic neříkající. Lame. Bohužel, hodně slabý. Ale za 200 kapitol to bude, ty vole, na tom coveru s Jinbeem, tam bylo tohle. Jo, tam byly ty dále. Ne, coveru. Coveru, sorry. Cover, ne coveru. My říkáme coveru. Cover. Musíme být lepší angličtináři. Musíme být. Jo. Jo, to není když. Takže tam se mně hrozně líbí, že teď bude mít stránky, kdy budou fanoušci psát si o nějaký žádosti a Oda to nakreslí, protože Oda je co? Oda je bůh. Godama. Godama. Zně Godzilla. Godzilla. No, každopádně je super obrázek, líbilo se mi to, ale přijdeme k té kapitole. Hej, nadšenost, fuck jo. Jediný, co mi mrzí, tak to natahování, že bude zas, no. A k tomu mám ještě jeden problém, ale ten chci řešit až úplně ve finále. Protože to budeme řešit, co bude dál. Dobře. Tak, k té kapitole. Potvrdilo se to, co jsi říkal. Tohle rozhodně nemohlo položit do Flaminga ta rána. Přesně tak. Myslím si, že kdyby mu dal i tu jednu, tak to se nepoloží. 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 No, ono to trošku napoložilo. Neporazí, ale v tom svým smyslu jako nikdy si to nerozvíme. Uvidíme, jak to bude vlastně potom ve finále vypadat, ale jak říkáš, potvrdil se, co jsi říkal, líbilo se mi to, že vlastně to takhle dál bude pokračovat. A celkově opět to napětí obrovský v tom, hrozně se mi líbilo to tempo, zase ta zoufalost v tom byla těch lidí a celkově, no a hlavně Luffy. Ten byl boží. Luffy byl fakt boží. Prostě mě to, jo, možná se z toho dalo vytřískat víc. Rozhodně dalo. Ale zároveň, aby se nekopíral moment ani sloby, tak prostě já jsem rád, že to bylo takhle udělané, ale za tohle bylo, vlastně ten moment byl s random lidičkama, které se vlastně nikdy neměli na Any Sloppy, to byl ten moment s Usopem, který jsem vlastně ukázal a to bylo to, co ho ještě prostě postavilo dál. A jako motivační řeči jako Odovi fakt jdou a pokaždý, když se tam něco takového děje, tak úplně on nemusí srát prostě. Já myslím, že tohle musel zažít, to přece nejde na psa. To nejde vymyslet. To prostě musel zažít. On šel třeba, on chodí do obchodu byste, pomáhat stařenka a oni mu vždycky na to říkají, děkujeme. A on se zapisuje. You hate my words. Úplně ten se vidí v tom, jakože zítra to budu taky. Prostě Godama musel žít několik životů. To není možné, aby tohle vymyslel. To nejde. To je fakt dobré. Pokud to nezažil. Prostě Godama. Prostě je dobré. Jako. To je dobré. Tyhle proslovy prostě Odovi hrozně jdou. Celkově na One Piece, my to říkáme pořád. Na One Piece není nejlepší právě ty souboje, ta akční stránka a podobně, ale jakože nástavba toho světa, těch charakterů a právě takový ty jednoduchý to, momentky. To, co k tomu dostane, člověk. Přesně, takový to napětí, jo, ten jo. Setup. Takže tohle je fakt parádně a jde mu to. Na to, že to byli random lidi, kromě Gace, toho pořadatele. Který byl taky random úplně. No jako dobře, ale aspoň tam figuroval. Jako figuroval, ale prostě nikdy nemáš to postavit. Anime dostal docela dost prostoru. Jo? No, jakože trošku to rozvětvili s ním. Anime, ten manga. Já vím, jako říkám. Takže na to, jak to byla taková docela nepodstatná postava, tak opět tady ukázal, že jako fakt jako má co nabídnout. Hrozně se mě to líbilo. Během dvou stránek, že jo? No, to je jak jsem měl Pink Flashback, to je neskutečný. Hrozně se mi líbily ty slova, které tam vlastně mezi sebou si prohodili. Hrozně se mi líbí to, že všichni lidi jsou přesvědčení, teda, že opravdu všechno dávají na tu jednu jedinou kartu. Prostě, no, to super. Prostě, že tomu, jako, jo, že tam, že už teď jsou prostě tam všichni úplně prdeli a prostě mají poslední. A hlavně viděli, že Luffy na to má prostě. Jo, jo, že mu dál prostě. Takže já jsem fakt nadšený, tak aby to měl neskutečně dobrý tempo. Ten začátek, kdy vlastně přišlo tu sílu, jak už ho chtěl dodělat. To bylo úplně geniální. Fakt, jak tam dával tu ránu a ty najednou prostě spadl na rolete. A potom, jak měl celou dobu na nakreslený ty úzký končetiny. Fakt jako klobouk dolů. A ta pára z něho, jak jela, ty plázle jazyk. Mně se Boundman se měl líbit čím dál víc a víc, jako hrozně se měl líbit ten jeho jakože pandí styl tlustej. Prostě jak řekl, že potřebuji 10 minut na rechargenutí a na jeden poslední úzok. Pořád, jako, je tu pořád naděje na pětku. Není. Něco novýho prostě. Já si nemyslím, že já mám trošku strach, aby právě neokopíroval jakoby toho tu královu pěst, víš? Jo, ten King Punch. No. Ne. Aby to nebyl takový final move, jakoby, který úplně všechno rozseká na hadry tam. A zničí zároveň Birdcage a zároveň nasraný. Jako to by bylo dobrý, ale mě by se to nelíbilo. Mě taky jako ne. To by ale radši Gatling v tom čtverce. Jo, rozumím tě. To by bylo lepší. Hej, uvidíme, fakt. Prostě šel úplně jak napjatý. Akorát to chvilku potrvá, než se k tomu dostaneme. Chtěl jsem vám řešit ještě jednu věc kolem toho a zapomněl jsem jakou. Doflamingo. Doflamingo teda mezi těma nonyama má udělat takhle a všichni chcípnou, že? Příští kapitol budou rozsekaní na hadry, no. Jako jasně, skočila tam Sabo. A teď je otázkou. Sabo versus Doflamingo?
Já furt nevím, jako, protože tohle Jesus se nemohlo úplně jako rozsekat, myslím, tohle že tam ještě něco bude. Dostal pěknou kopačku, to rozhodně. Chci říct, že třeba ta finální stránka mě tolik neoslnila úplně. Jako jasně, Saba miluju, patří to mezi moje momentálně třeba top 3 postavy, ale ta finální stránka byla hrozně taková jako sázka na jistotu, podle mě. Určitě, tak to, taková ta... Nevím, ani nebylo tak podle mě dobře namalovat. Jako... Je to rutina, prostě. Nic ale... nebylo Luffy tam, no. Jo. Ale třeba, co mi by se moc líbilo, nevím, ne moc, ale kdyby jako slamáci, co jsou na, na dresovce, se tam přidali teď a prostě zdržovali. Mně by se to prostě líbilo. Mně taky no, chtěl by to jako kombinování sil právě. Jo, protože celou dresorsu oni byli prostě úplně rozmrdaní, jako jasný, tohle přijde někdy v budoucnu. Ale to kdyby, bude, to bude ale kdyby tam třeba, já nevím, prostě, kdyby nami udělala teď mlhu a prostě, že nikdo nevidí. Není. Dobře, nami tam není píč. Kdyby Robin udělala pole z ruk, ne nami teda, Robin udělala pole z ruk, jo. Já ti rozumím, co myslíš. Nějakou neváděl raketku. Čili jsou všichni už taky úplně vyřízení. Jsou, ale prostě víš, že kapitán nepodrží. Teď právě bude ten Sabo. Sabo to tam všechno zachrání, no. No ještě tam je vlastně ten, ne. Fuji to dá. Fuji už podle mě ale nezasáhne, to už, já si myslím, že bude mimo hru teď. Hej, uvidíme, jako Zoro s Kinemonem a s Kanjurem pořád plánují ten Birkage rozseknout. Fakt jsem zvědavý, jako... To by mohlo být za dvě kapitoly. No, to je hrozný, to napětí prostě, co bude dál, to je fakt napjatý, jo. Jo, to je to hodně. Je to super. Hej, fakt super kapitola, u mě to prostě na 9 z 10 s tím, že co? Jsem nadšený, ale to, co jsem chtěl řešit, no, je ten fakt, že ukázal se nám teda Gearford. No, mám už tady. Doflamingo je teda vedle Mihawka nejsilnější asi Shichibukai, dejme tomu, nebudeme jako to nějak teorizovat, ale asi to tak bude. Asi jo. A já prostě nechápu, když Doflamingo má totálně bobky z Kaida, Jak kurňa může Luffy ho dát prostě? Jo, jak ale? Když teď je vyřízený. Jo? Jo, chápeš? Jo. Jako čím tam, jako? Tam musí být power up. Na Vanu budu teď power up. Na Vanu? Proč bys zrovna tam? Jako co tam chceš? Právě, nikdo nic neví. Hej, já nevím ani, jak ten power up mohl být. Prostě... No to už mu bude podstatný, když jako... Platný. No, uvidíme. Hej, prostě, jo, momentálně jsem takový, že se zase bojím, jo, co přijde, jo. Protože, dívej, po New Worldu prostě Luffy má neustále problémy a i teď v ten rezor se, i přesto, že ukázal prostě novou abilitu, tak mám tak strach, jako, mám strach, protože je, není slabý, ale je vyčerpaný už. A Doflamingo, i přesto, jak je strašně OP, tak je to přece ještě furt relativně malá ryba, jo. V tom obrovském světě. To je pravda. Jako, je to samozřejmě big boss. Je to, ale je to, je to větší ryba v velkém oceánu. Ano, krásně řečeno. Řekl bych, že je taková, nemůžu říct kosatka, takový mrož bych mi oni mohli říct, že takový mrož, jako jo. To je ryba, no. To je ne, samec, mrož. Samec, ale to si pluje, jako v tom, jo. S tím jeho kolem ho dělá. Jsem rád, že i ty máš nějaký fail, jako. A dává takový. Okej, dobrý, easter egg je skrytý. Dotyčná osoba ví. Hele, jo, mrošil, samec krásný. Ale prostě ta velryba, nebo ta kosatka, ten bílej žralok, ten bílej žralok, to je prostě Akainu. No. Pak tam máš Kaida a Blackbeard, ty vole, to je, jako by, že velryba, ale to není masožral, to je plankton, takže. Je dost o podmorském světě, prostě běžte si do IMAXu na podmorský svět. Oliheň. Oliheň, ty vole. Jimbei, kde všechny dál. Takže jako tohle je jediný, co mi tak jako... Dívej, ono to v té kapitole strašně super, jak to funguje, ale když myslíš, že do budoucna, tak se začneš bát. Ale je to Oda a doufáme, že to má pořád vymyslet. Ne, není to Oda, je to Goda. Je to Goda, který tenhle příběh nevymyslel, protože ho zažil. Pravda. On si ho zahrál. Takže tak, no. Tebe to, taky máš takový pocit z toho? Nebo to je ti to zatím jedno? No, to obavu. Mám, ale já mu věřím. Protože tohle stejný jsme si mohli říct už u CP9. Já vím, ale tohle je teprve třetí arc po New Worldu, kdy měl přijít Mega Power Up. A prostě už to nedává, jo, zas. On to nedává nikdy. Řekni mi, kdy to Luffy dával. Prvních 5-6 arků. Myslíš, kdy boj s, jak se jmenoval, Ars Arlongem, jako... To si dával opět v klidu. Kdyby tam nebyla voda, tak se to dává v klidu. Ne, uvidíme, ale to je moje jediná obava, jinak momentálně to rozjetý zase parádně a očekávám fakt úplně ten konec Dressrosy, že bude monumentální. Samotný ten Jesus Brugs. Brugs, který tam přiletěl, tak byl skvělej. Ještě teda k němu, to ovoce, že chce sebrat. Ty si teda myslíš, že u sebe má ovoce? Já si myslím, že třeba mám banán vedle. U sebe banán a kdyby sejmul Luffyho a zabil ho, tak by to... Tak je řečený, že to jde do nejbližšího ovoce, který tam je nikde, ne? Ano. Takže první, co mě právě napadlo, bylo, že on taky umí schopnost brát ovoce, ale tohle to tvoje zní pravděpodobněji, no. Hej, fakt jako rozjetý skvěle. Jak tu ošatku, tak třeba v tom má fakt ovoce.
nebo více ovocí. A sbírají ovoce pro Blackbeardovu posádku. Krutý, kdyby teď prostě jako Bosabo dal, tak on by vytáhl kousl si a třeba mi nějakou random power prostě a pak by to stalo. Jako bylo by to nahovat, ale vlastně nemá ovoce, že? Nemá, ale by to líbilo, že by to bylo zase takový jako twist prostě a pak potom by tam chodili lidi s ovocema, dočasnými ovocema, víš, jak to prostě ne, to by, to by zničilo kompletně ten, jakoby, styl těch Devil Fruitu, si myslím. A ten už je zničený. Ty no není. Máš jedno ovoce pro jednoho člověka. Nemůžeš to střídat. Blackbeard, píčo. A to je výjimka. Dost, konec. To je u nás všechno. Kapitola se nám moc líbila. Já dávám 9, ty kolik? Taky. Taky? Taky 9. Konečně jsme se shodli tenhle týden. A samozřejmě se těšíme na vaše názory. Celkově nám dejte vědět, jestli máte stejné obavy jako my. A budeme se těšit příští týden. Vám písně naštěstí bude vycházet, snad nebude nějaká pauza. U nás je to vše. A co říct nakonec? No, uctívejme Godu. No, řekni něco o kosatkách a ukončit. Chtěl jsem, ale nic mi nenapadá. To mě mrzí. Ale lechtaní jsou lepší, než mrzí. Ahoj. Zdravím lidi, milujeme vás. Já, jo, milujeme. Ahoj.